Dobrý den, vážení diváci, právě se nacházíme na náměstí a nyní uslyšíte rozhovor s nejvýznamnějším současným hudebním skladatelem dechové hudby, panem Karlem Bělohoubkem. Pane Bělohoubku, můžete nám objasnit něco bližšího o zítřejším Monster koncertu? Velice rád, ale v prvé řadě bych řekl, že Kmochův v Kolín, to je festival na počest pana Kmocha. To je skladatel, který proslavil naši vlast. Dneska se neříká naše vlast, ale se říká tato země. Já chci říct naši vlast, protože Kmoch ji proslavil a jeho dílo se hraje po celém světě do dneška. Proto si to zasluhuje. A já jsem rád, že svým skromným dílem se mohu podílet na přípravě toho Monster koncertu. Ono nejde o to jenom, že jednotlivé orchestry hrajou skladby různého charakteru, včetně Kmochových, ale jde také o to, že orchestry se spojí v jeden veliký orchestr a ten hraje společně. A v tom je to obrovské kouzlo, ale také to není jednoduché. Pociťujete při takovémto velkém koncertu nějakou trému i vy jako zkušený hudební skladatel? Jestli jsem zkušený hudební skladatel, to nevím, ale trému pociťuju vždycky, protože uvědomte si, že z toho dirigentského stupínku člověk kouká na obrovské množství muzikantů. Někdy je jich 250, někdy je jich dokonce i více. Někteří se vyspali dobře, někteří méně dobře. Jsou mezi nimi mladíci, mladé děvčata, jsou mezi nimi i starší hudebníci, kteří mají něco za sebou. A to všechno skloubit a dát tomu jednotící charakter není jednoduché, ale obvykle je to tak, že všichni táhnou za jeden pro vás a mají tu snahu, aby výsledek byl dobrý a obvykle se to podaří. Podaří, takže trému malou mám, ale nebojím se. Já vám děkuji za rozhovor, nashledanou. A nyní uslyšíte druhý rozhovor, tentokrát s panem Miloslavem Bulínem, hlavním dirigentem městské hudby Františka Kmocha. Pane Bulíne, co vy nám řeknete o Monster koncertu? Především dobrý den. Monster koncert, já musím na začátku poděkovat panu Karlu Bělohoubkovi, že byl ochoten s přípravou a dramaturgií tohoto Monster koncertu mě pomoci a spolu jsme dávali program do harmonogram skladeb, tak jak se vyvíjí, jak v první části i druhé části ten koncert, jak se bude vyvíjet v zítřejším Monster koncertu. A myslím si, že to bude pro nácvik dopoledního, jak první části, tak druhé části, že to bude dost stěžejní a dost náročná, houževnatá práce, protože jedna ta část bude obsahovat až 420 hráčů a bude to složeno jak první, tak druhá část přibližně z 12 kapel. Takže dohromady se tady shromáždí kolem tisíce hráčů, v to počítají již i zahraniční orchestry. První část i druhou část budou hrát naše české orchestry a na třetí závěrečný blok, kde se budou hrát čtyři Kmochovy pochody, se připojí zahraniční orchestr. Dobře, jaké hudební nástroje zde budeme moci vidět? Tak vzhledem k tomu, že jsou to velké dechové orchestry, tak v těchto dechových orchestrech jsou od fléten přes hoboje, fagoty, klarinety, horny, křídlovky, trumpety, pozouny, basy a v neposlední řadě bicí. Ty tam musí vždycky být ve všech orchestrech. Děkujeme panu Bulínovi a další reportáže ohledně Kmochova Kolína můžete sledovat na www.televize.kolín.cz.